Takže vážené kolegyně, vážení kolegové, dnešní přednáška se bude věnovat vybraným otázkám z právního řízení v prvním stupni. Bude to předposlední přednáška tohoto cyklu Správní právo 4 na YouTube, respektive na Microsoft Teams si můžete vyslechnout všechny přednášky, které byly od vyhlášení nouzového stavu odpřednášeny na stránkách katedry v dokumentech. Posléze zveřejníme dokument, který bude obsahovat linky na všechny přednášky, které si budete moci pak následně vzhlédnout. Ty přednášky nebudou stahovány z internetu, to znamená, budou k dispozici i v dalších měsících. Ještě bude nahrána jedna přednáška příští týden, která se dle plánu bude věnovat otázkám druhostupňového řízení, otázkám přezkumného řízení, respektive otázkám soudního řízení správního, a to bude již poslední přednáška. Jak na dnešní, tak na přednášce, která se bude konat příští týden, vás současně upozorním na určité otázky, které v souvislosti s přednášenými tématy padly na jednotlivých klauzurních pracích, které jsou předepsány pro tento rok. Co se týče organizace klauzurních prací, vy již víte ze sdělení pana děkana, že klauzurní práce, která byla anoncována na 24.4., se konat nebude. Zatím zůstává v platnosti termín květnový. O tom, jestli se květnová klauzura bude nebo nebude konat, zatím není s finálně rozhodnuto, takže musíme jak my pedagogové, tak vy studenti čekat na to, jaký bude další vývoj. Padaly dále dotazy ohledně toho, jestli v případě, že by se konaly státnice v plánovaném termínu od 18. května, jestli ještě bude vypsán i další termín klauzurní práce pro ty, kteří jsou na tyto státnice přihlášeni. Tady je potřeba říct, že dle sdělení pana děkana z 5. dubna, pokud nebude 4 týdny před konáním řádně vypsaných státnic jasné, že se mohou konat, tak budou zrušeny a termíny budou vypsány později. To znamená, musíme všichni vyčkat do příštího týdne, do pondělí, což budou právě ty 4 týdny před konáním státní závěrečné zkoušky, konáním těch plánovaných termínů. A posléze příští týden uvidíme, jestli státní zkoušky se mohou nebo nemohou konat, respektive jestli se budou konat nebo nebudou. My to zatím sami nevíme. A v návaznosti na to lze rozhodnout taky o případném konání klauzurních prací dle hygienických a jiných pokynů. Takže v tomto ohledu bych vás vyzval, nebo musíme se, jak já, tak vy, spokojit s tím, co se dozvíme příští týden. Tolik k organizačním pokynům. Nyní projdeme k materii, která nás bude dneska zajímat, vybraným otázkám z právního řízení v prvním stupni. Opět, tak jak to bylo již na těch minulých přednáškách, tak i dnes prezentaci si najdete na linku, který bude na YouTube. Během té přednášky vás upozorním nejenom na ty právní předpisy, které jsou relevantní, nebo ustanovení právního předpisu, které jsou relevantní, ale i na některé otázky z klauzurních prací, které již padly a které se týkaly přednášené problematiky. Bylo by dobré, kdybyste tu současnou přednášku dnešní sledovali v ruce se správním řádem, protože to je právě předpis, kterému se budeme dneska nejvíce věnovat. Zatímco ty minulé přednášky, přednášku vyvlastnění, přednášku právní úpravy pozemních komunikací, přednášku urychlení výstavby, respektive přednášky pana docenta Kopeckého o právní úpravě provozu na pozemních komunikacích, se věnovali hmotně právním úpravám, to znamená zákonu o vyvlastnění, zákonu o pozemních komunikacích, zákonu o silničním provozu, respektive zákonu o urychlení výstavby.
Dnešní a ta následující poslední přednáška bude procesně právní, to znamená, budeme se věnovat správnímu procesu, konkrétně tomu procesu, který vede k vydávání zejména rozhodnutí. My víme, že v rámci správního řízení, respektive v rámci postupu podle správního řádu, lze činit ještě řadu jiných úkonů, než jsou rozhodnutí, ale naše primární zaměření na těchto dvou přednáškách bude ve vztahu k těm řízením, které jsou vedeny podle druhé, respektive třetí části správního řádu, které jsou zakončeny vydáním pravomocného rozhodnutí, a dále se budeme teda věnovat řádným opravným prostředkům, mimořádným, respektive dozorčím a soudnímu přezkumu rozhodnutí. Dnešní přednáška je věnována prvostupňovému řízení, to znamená řízení, které jehož fáze je ukončena vydáním rozhodnutí v prvním stupni. Co se týče témat dnešní přednášky, tak bude to několik klíčových oblastí, které budeme adresovat. Za prvé to bude vůbec vymezení správního řízení v prvním stupni, o co se jedná. Pak to budou otázky zahájení řízení, v jakém okamžiku je řízení zahájeno a jaký je význam zahájení správního řízení pro účastníky, pro dotčené osoby, pro správní orgán, který řízení vede. Dále se budeme věnovat otázkám účastenství v řízení, nejenom ve vztahu k obecné úpravě ve správním řádu, ale také ve vztahu k zvláštním právním předpisům, které mám i předepsány, protože zvláštní právní předpisy, jak zákon o vyvlastnění, tak zákon o pozemních komunikacích a řada dalších zákonů obsahuje nejenom zvláštní nebo hmotně právní materii, ale obsahuje taky zvláštní procesně právní ustanovení. Jsou to lege speciales ve vztahu ke správnímu řádu, protože obsahují řadu ustanovení procesního charakteru, které mění ty obecné zásady správního postupu, které jsou ve správním řádu zakotveny. Dále se budeme věnovat otázkám dokazování v prvostupňovém řízení. Dalším předposledním tématem bude přerušení a zastavení řízení a konečně rozhodnutí jako finální výsledek prvostupňového řízení. Co se týče správního řízení v prvním stupni, to znamená předmětu dnešní přednášky, správní řízení neboli formální správní řízení je definováno v paragrafu 9 správního řádu úplně na začátku jeho druhé části. Jedná se o postup správního orgánu, jehož účelem je vydání rozhodnutí, jímž se v určité věci zakládají, mění nebo ruší práva nebo povinnosti jmenovitě určené osoby, nebo jim se v určité věci prohlašuje, že taková osoba práva nebo povinnosti má nebo nemá. To znamená, druhá část právního řádu, subsidiárně třetí část právního řádu, která obsahuje řadu ustanovení pro zvláštní typy řízení, jak je tomu ku příkladu u řízení s velkým počtem účastníků, řízení před kolegiálním orgánem a tak dále a tak dále. Upravuje ty postupy, procesní postupy, kde má být vydáváno rozhodnutí. Předpokladem je, že zvláštní hmotně právní úprava zakládá pravomoc správního orgánu vydávat rozhodnutí určité věci, rozhodnutí konstitutivní nebo deklaratorní. Pokud taková pravomoc správního orgánu je, postupuje se vždy podle správního řádu, podle jeho části druhé nebo třetí. Je třeba předeslat to, co jsem již naznačil úplně v úvodu přednášky, a to, že zvláštní hmotně právní úpravy mohou zakládat pravomoc správního orgánu činit jiné úkony, než jsou rozhodnutí. Vydávat osvědčení, vyjádření, sdělení, uzavírat veřejnoprávní smlouvu, vydávat opatření obecné povahy. V těchto případech se taky bude aplikovat správní řád, ovšem ne jeho část druhá a třetí, ale příslušné části, to znamená část čtvrtá, v případě osvědčení, vyjádření, sdělení, část pátá v případě, že bude uzavírána veřejnoprávní smlouva, respektive část šestá v případě, že bude vydáváno
opatření obecné povahy. To znamená, ta část druhá, respektive subsidiární třetí, bude aplikovatelná vždy jenom na ta řízení, pokud zvláštní zákon dává pravomoc vydání rozhodnutí, a subsidiárně na ty případy, kdy část čtvrtá, pátá nebo šestá na užití ustanovení druhé části odkáže. Pokud bychom si měli podívat, jak je konstruována druhá část, tak můžeme říct, že její úprava je obsažena v paragrafech 9 a následující. Jedná se o úpravu, jak jsem již zmiňoval, která je subsidiární ve vztahu k speciálním úpravám správního řízení. To znamená, v případě, že zvláštní právní předpisy budou zakládat nějaké specifické postupy, ustanovení, které zakládají speciální ustanovení ohledně vydávání rozhodnutí, tak pokud nebude ve zvláštním zákoně určeno jinak, vždycky půjdeme subsidiárně do správního řádu. Ve druhé části máme obecně zakotvenou místní příslušnost správního orgánu. Co se týče místní příslušnosti, bude se jednat vždy o subsidiárně aplikovatelnou právní úpravu až na ty případy, kdy zvláštní právní předpisy stanoví zvláštní pravidla pro místní příslušnost. Takovým případem je třeba zákon o vyvlastnění. Vzpomeňme si na první distanční přednášku, kterou jsme měli, kde zákon o vyvlastnění stanovoval zvláštní pravidla místní příslušnosti. To znamená, vždy je potřeba verifikovat ve zvláštním právním předpise, jestli místní příslušnost tam není stanovena nebo upravena nějakým způsobem zvlášť. A pokud ne, tak je potřeba se podívat do pravidel stanovených ve správním řádu. Což je věcné příslušnosti, tam správní řád explicitně odkazuje na to, že věcně příslušným je ten správní orgán, který je určen ve zvláštním zákoně. To znamená, zvláštní právní předpis musí vždy určit, který správní orgán bude příslušný pro vydání rozhodnutí. V případech vyvlastnění to bude vyvlastňovací úřad, v případě postupu podle zákona o pozemních komunikacích to budou silniční správní úřady, v drtivé většině případů a tak dále a tak dále. Dále máme v druhé části obecnou úpravu postoupení pro nepříslušnosti v paragrafu 12. Obecnou úpravu dožádání, obecnou úpravu vyloučení z projednávání a rozhodování věci v paragrafu 14. Obecnou úpravu jednacího jazyka, doručování, účastenství, lhůt a počítání času postupem, dále postupu před zahájení řízení. To jsou všechno obecné úpravy, do kterých vždy se podíváme, vždy nahlédneme subsidiárně, pokud ve zvláštním právním předpise nenajdeme úpravu jinou. Co se týče třetí části správního řádu, jak jsme si říkali, tak třetí část správního řádu má charakter subsidiárně použitelné právní úpravy ve vztahu k druhé části. Do třetí části správního řádu nahlédneme tehdy, pokud se bude jednat o určité specifické případy. Máme tady upravenou otázku zvláštního ustanovení o správních orgánech v paragrafu 136 důležitou materii dotčených orgánů. Paragraf 136 mi říká, že dotčeným orgánem je ten orgán, který buď na základě zvláštního právního předpisu, ku příkladu zákona o pozemních komunikacích, má pravomoc vydávat závazné stanovisko nebo vyjádření, anebo za B je ve zvláštním právním předpise výslovně explicitně určen jako dotčený orgán. To znamená, i tato úprava má vazbu na právní úpravu ve zvláštních zákonech. Jenom když zvláštní zákon určí, že konkrétní správní orgán, například policie České republiky, silniční správní úřad a tak dále, má pravomoc vydávat vyjádření ve vztahu k určitému postupu, nebo má právo vydávat závazné stanovisko ve vztahu k určitému postupu, anebo explicitně stanoví, že tento orgán má postavení dotčeného orgánu, tak lze aplikovat část třetí, konkrétně paragraf 136, a pracovat s tímto orgánem jako s orgánem dotčeným.
ten paragraf 136 mu pak následně dává určitá oprávnění, respektive specifické postavení ve prvostupňovém správním řízení. V paragrafech 137 až 139 najdeme zvláštní ustanovení o postupu před zahájením řízení a konečně v paragrafe 140 až 136 najdeme určité zvláštní ustanovení o některých specifických řízeních. Tím jsou společné řízení, sporné řízení, řízení o určení právního vztahu, řízení s velkým počtem účastníků, řízení s předstihem žádosti a řízení o výběru žádosti. To jsou všechno zvláštní procesní postupy, ke kterým bychom sáhli v případě, že zvláštní hmotně právní předpisy budou zavdávat důvod k tomu, abychom podle těchto ustanovení postupovali. Konečně v části třetí najdeme taky zvláštní ustanovení o zajištění účelu řízení a zvláštní ustanovení o některých rozhodnutích, které jsou upraveny v paragrafu 148 až 151. Zde najdeme mezitímní rozhodnutí a rozhodnutí v části věci. Opět zvláštní právní úprava musí zakládat pravomoc k tomu, aby orgán vydal takovéhle mezitímní rozhodnutí a upravovat určité náležitosti. My jsme se setkali již v přednášce o urychlení výstavby s tím, že v zákoně o urychlení máme velice detailně rozebráno mezitímní rozhodnutí, které se vydává ve vyvlastňovacím řízení ve vztahu k projektům, které jsou vymezeny v příloze tohoto zákona. Dále máme tady upraveno rozhodnutí podmíněné závazným stanoviskem, což je právní úprava, která přichází v úvahu v případě, že zvláštní právní předpis výslovně deklaruje, že určitý úkon, určitý akt dotčeného správního orgánu má charakter závazného stanoviska, anebo to dovodila judikatura, máme i takové případy. V případě, že teda dotčený orgán bude vydávat závazné stanovisko podle zvláštních právních předpisů, budeme se řídit touto úpravou podle třetí části. Máme tady právní úpravu příkazu a konečně vydání dokladu. I s dokladem jste se již setkali na přednáškách hmotně právních, konkrétně na přednáškách z tématu právní úpravy silničního provozu. Tam jsme se setkali s institutem dokladu, s institutem řidičského průkazu, na který se bude subsidiárně aplikovat tato úprava. No a konečně máme ve třetí části ještě další specifická řízení, a to je zejména rozklad a uspokojení účastníka po podání žaloby ve správním soudnictví. To jsou dvě témata, která nemůžou být předmětem dnešní přednášky, protože rozklad je řádným právním prostředkem. Ten by přicházel v úvahu, výklad o něm by přicházel v úvahu teprve příští týden na té přednášce, která se bude týkat řádných, mimořádných právních prostředků a soudního přezkumu. Stejně tak to druhé téma by přicházel v úvahu teprve na té další přednášce. K rozkladu bychom sáhli v těch případech, kdyby rozhodoval v prvním stupni ústřední správní orgán, to znamená ministerstvo nebo jiný správní orgán, který má podle kompetenčního zákona postavení ústředního správního orgánu. K takovým případům rozhodování by mohlo dojít v případech, že bychom aplikovali právní předpisy, které jsou předepsány pro klauzurní práci, protože ku příkladu zákon o pozemních komunikacích dává řadu pravomocí rozhodovat v prvním stupni taky ústředním správním orgánům, konkrétně ministerstvu dopravy. To znamená, kdybychom měli v klauzurní práci takový případ, kdy ministerstvo dopravy vydává v prvním stupni rozhodnutí, tak zajisté bychom museli pak aplikovat ustanovení, co se týče rozkladu jako řádného opravného prostředku. Projdeme teda k problematice zahájení řízení. Zahájení řízení v prvním stupni. Víme, že zahájení řízení má pro
účastníka řízení, ale i pro ten orgán, který řízení vede, celou řadu velice závažných důsledků, zejména začínají plynout lhůty pro vydání rozhodnutí, lhůty, které jsou stanoveny v paragrafu 71, v případě, že tyto lhůty marně uplynou, dostává se do správní orgán do stavu, který je protiprávní, který se nazývá nečinnost, proti kterému se může účastník bránit žádostí podle paragrafu 80. A v tomto případě by mohl taky nadřízený správní orgán zasáhnout svým dozorčím prostředkem opatřením proti nečinnosti. To znamená, okamžik zahájení řízení je důležitý pro znalost toho, kdy začínají běžet lhůty, ale samozřejmě okamžikem zahájení řízení vzniká celá řada procesních práv, kterými účastníci řízení disponují. To znamená, od okamžiku zahájení řízení lze aplikovat procesní práva, která účastníkům patří v prvostupňovém řízení. Prvostupňové řízení, jak jsme si již zmiňovali, se zakončuje vydáním prvostupňového rozhodnutí, kdy je zahájen. Paragraf 44 řeší otázku zahájení správního řízení ve vazbě na to, jakým způsobem je zahajováno. To znamená, v řízení o žádosti je zahájeno dne, kdy žádost nebo jiný návrh, kterým se zahajuje řízení, došel věcně a místně příslušnému správnímu orgánu. To znamená, kumulativně musí dojít nejenom věcně, ale taky místně příslušnému správnímu orgánu. Podle paragrafu 44 odstavec 2 správního řádu platí, že pokud ze zákona nebo z povahy věci vyplývá, že žádost může podat jen více žadatelů společně, není třeba, aby podání byla učiněna současně. Ovšem pro zahájení řízení rozhodne, kdy tak učinil poslední z nich, s tím, že by správní orgán pak ostatní vyrozuměl. Dalším typem nebo dalším způsobem, jakým je možné zahájit správní řízení, je zahájit řízení z moci úřední. Opět, pravomoc zahájit řízení z moci úřední musí vyplývat ze zvláštních právních předpisů. To znamená, zvláštní právní předpis musí správnímu orgánu dát pravomoc k tomu, aby v určité věci řízení zahájil. V případě, že této pravomoci využije, tak se postupuje podle správního řádu, podle těch ustanovení, které jsou aplikovatelné na zahájení řízení z moci úřední. Ve kterém okamžiku je řízení z moci úřední zahájeno? To nám řeší paragraf 46, který upravuje, že řízení z moci úřední je zahájeno dnem, kdy správní orgán oznámil zahájení řízení účastníkovi uvedené v paragrafu 27 odstavec 1. Je tady referováno o těch účastnících, které nazýváme odborně jako esenciální účastníci řízení. Budeme o nich mluvit ještě za chvilinku. V případě, že správní řád chce určitou skutečnost, určité právo, povinnost nebo procesní situaci navázat jenom na esenciálního účastníka řízení, tak o něm referuje vždy jako o účastníkovi uvedeném v paragrafu 27 odstavec 1. V případě, že určité práva povinnosti chce přiznat všem účastníkům, respektive, že určitou situaci chce navázat na kteréhokoliv účastníka, tak správní řád bude referovat toliko účastníkovi řízení. To znamená, musíme rozlišovat tyto dvě situace. Jestliže správní řád mluví o účastníkovi, tehdy myslí kteréhokoliv účastníka, v případě, že chce nebo adresuje jenom esenciální účastníka, tak vždy o něm referuje jako účastníkovi v paragrafu 27 odstavec 1. Zahájení řízení ex offo je tento případ, to znamená okamžik zahájení řízení ex offo je vázáno na oznámení esenciálnímu účastníkovi, a to doručením oznámení nebo ústním prohlášením. Paragraf 46 odstavec 2 řeší otázku, jestliže je v řízení z moci úřední více účastníků uvedených v paragrafu 27 odstavec 1, to znamená více esenciálních účastníků, tehdy má
pro zahájení řízení význam oznámení o zahájení řízení prvnímu z nich. Těm, kterým se nepodařilo zahájení řízení oznámit, ustanoví správní orgán opatrovníka. Paragraf 47 dále reaguje na situaci, že žádost je podána, řízení je zahájeno, respektive je zahájeno řízení z moci úřední. A vyskytuje se nám tady celá řada, nebo může se nám vyskytovat celá řada účastníků řízení, která nebyli žadatelem nebo nebyli esenciálními účastníky v případě řízení z moci úřední, přesto musí být o zahájení řízení nějakým způsobem uvědomění. Paragraf 47 odstavec 1 správního řádu dává povinnost právnímu orgánu, který řízení vede, aby uvědomil bez zbytečného odkladu všechny jemu známé účastníky řízení. To znamená ty, které nejsou žadateli, respektive nejsou tím esenciálním účastníkem, kterému bylo již sděleno, oznámeno zahájení řízení ex offo, tak je potřeba je informovat o tom, že řízení je zahájeno. Je to důležité pro to, aby mohli tyto jiní účastníci, bez ohledu, jestli jsou esenciální nebo fakultativní, aby mohli uplatnit svá práva. Dále je tady stanoveno, že o tom, že probíhá řízení, je správní orgán povinen bezodkladně poté, co se o něm doví, uvědomit i toho, kdo se stal účastníkem až po zahájení řízení. Nejde-li osobu, která se sama jako účastník do řízení přihlásila. To je zajímavé ustanovení, které reaguje na skutečnost, že někdo, nějaká nová osoba nastupuje do pozice účastníka řízení. V případě vyvlastňovacího řízení, o kterém jsme si již referovali na předchozích přednáškách, by to mohl být třeba nový vlastník pozemku. V případě smrti bývalého vyvlastňovaného, tak by to mohl být nový vlastník pozemku, anebo celé řady nových osob oprávněných z věcných práv. Těmto je potřeba i hned po tom, co se to správní orgán doví, uvědomit o tom, že jsou účastníky řízení, aby mohli využít svých procesních práv. Konečně paragraf 48, stanovuje, že zahájení řízení některého správního orgánu brání tomu, aby o téže věci z téhož důvodu bylo zahájení řízení u jiného správního orgánu. My víme, nebo vy víte z přednášek teorie práva, respektive z přednášek jiných procesních předpisů, že toto ustanovení nazýváme, nebo zaklada procesní institut litispendence, zavěšení sporu. To znamená v případě, že je o téže věci z téhož důvodu. Již rozhodováno, tak správní orgán nemůže o téže věci rozhodovat paralelně, nemůže zahájit opět řízení v téže věci. Také na to navazuje druhý odstavec, který říká, že jedno právo nebo jedna povinnost může být z tého důvodu uložena téže osobě jenom jednou. To znamená, máme tady založenou překážku rejudikáte. V případě, že je někomu pravomocně uložena určitá povinnost nebo určité právo, tak již nelze opětovně o tom samém právu té samé osobě ukládat. V případě, že bylo rozhodnuto o vyvlastnění, tak nelze k tomu pozemku opět v té samé věci rozhodovat a opět rozhodovat o vyvlastnění. V případě, že bylo rozhodnuto o nařízení odstranění pevné překážky, nelze opětovně rozhodovat. V případě, že již bylo vydáno pravomocné stavební povolení, nelze o ty věci rozhodovat. To všechno platí v případě pozitivních aktů. To znamená těm aktům, kterým se mění právní postavení adresáta. V případě negativních aktů, těch správních aktů, kterými se postavení adresáta nikterak nemění, ku příkladu, bude podána žádost a žádost bude zamítnuta, respektive řízení bude zastaveno, protože
žadatel nesplnil veškeré náležitosti žádosti. To neznamená, že v budoucnu by nemohl podat novou žádost a že o této věci by nemohlo být pravomocně rozhodnuto. To znamená, tyto věci se týkají jenom, tyto principy se týkají jenom pozitivních správních aktů, těch správních aktů, kterým se mění právní postavení adresáta. To znamená, v důsledku právní moci vzniká nová povinnost, respektive nové právo, které před okamžikem právní moci toho předmětného rozhodnutí neexistovalo, nebylo. Můžeme referovat na tomto místě o několika zajímavých judikátech z nedávné doby. První judikát je to judikát Ústavního soudu, který se vypořádal s otázkou zahájení řízení. Zde Ústavní soud judikoval, že nemůže záležet na libovůli správního orgánu, zda řízení, které lze zahájit pouze z jeho vlastního podnětu, zahájí či nikoli, nebo jeho činnost je ovládána principem oficiality, podle kterého správní orgán má právo a povinnost zahájit řízení, jakmile nastane skutečnost, že předvídaná zákonem, bez ohledu na to, jak ji zjistí. To znamená, Ústavní soud tady výslovně akcentuje zásadu oficiality v případě, že správní orgán zjistí určitou zákonem předvídanou skutečnost, tak nelze, není mu dána správní úvaha, jestli řízení zahájit nebo nezahájit, ale má povinnost přímo ze zákona takové řízení zahájit. To pokračuje, tento výrok pokračuje dále, kde Ústavní soud judikoval, že neexistuje žádné ústavně zaručené subjektivní právo fyzické nebo právnické osoby na to, aby vůči jinému subjektu bylo zahájeno správní řízení. V jehož rámci by byl tento subjekt za porušení právních předpisů stíhán. To znamená, my máme řadu předepsaných právních předpisů, kde máme i řešeno i deliktní situace. To znamená, jak zákon o pozemních komunikacích, tak zejména teda v zákoně o silničním provozu. Máme řadu ustanovení, které řeší otázku protiprávního jednání. To, jestli správní orgán bude vést správní řízení trestní v těchto věcech, je na tomto konkrétním správním orgánu, přičemž jiné osoby, jiné fyzické nebo právnické osoby nedisponují subjektivním právem vymahatelným v správním soudnictví na to, aby správní orgán takovéhle řízení zahájil. Další judikát, který si musíme zmínit, nebo který je pro nás zajímavý, je judikát Nejvyššího správního soudu, který se věnoval otázce vymezení předmětu řízení. Zde bylo definováno, respektive tady Nejvyšší správní soud judikoval, že předmět řízení musí být již v oznámení o zahájení řízení identifikován dostatečně určitě tak, aby účastníkovi řízení bylo zřejmé, jaké jeho jednání bude posuzováno a aby bylo zaručeno jeho právo účinně se v daném řízení hájit. To znamená toliko k požadavkům, které Nejvyšší správní soud vyslovil ve vztahu k oznámení správního orgánu o zahájení správního řízení. Co se týče správního řízení vedeného z moci úřední, Nejvyšší správní soud se taky věnoval otázce upřesnění předmětu řízení a judikoval, že v průběhu řízení zahajováno z moci úřední může správní orgán, který řízení vede, jeho předmět dále upřesnit, ovšem jenom za podmínky, že nedojde-li tímto úkolem k žádné procesní újmě na straně účastníků řízení. Dále upřesnění předmětu nesmí dojít k jeho zásadnému rozšíření nebo změně oproti jeho vymezení v oznámení o zahájení správního řízení. To znamená jednou upřesněná věc, kterou správní orgán ex offo
zahájil a oznámil rozhodnutí jednotlivým účastníkům řízení, může být upřesněna, ale nemůže být dále v rámci probíhajícího správního řízení rozšiřována. Tím jsme si dokončili stručný výklad okamžiku zahájení správního řízení a teď se podíváme na několik otázek, které se ve vztahu k zahájení správního řízení vyskytly v klauzurních prácích. První taková otázka se nám vyskytuje v klauzurní práci 2 z roku 2017. Jednalo se o otázku 6, která se ptala, jestli může mít na vyřizování podání pana B.B. vliv skutečnost, že je učinil prostřednictvím veřejné datové sítě bez podpisu. Správní řád nám relativně detailně upravuje, jakým způsobem je adresováno podání. V tomto případě v zadání klauzurní práce pan B.B. učinil podání prostřednictvím veřejné datové sítě, to znamená e-mailem, ale neměl tam zaručený elektronický podpis. Tady bylo potřeba aplikovat paragraf 37 odstavec 4 správního řádu, kde bylo stanoveno, že podání je třeba do 5 dnů potvrdit písemně nebo ústně do protokolu. Další otázka, která se týkala stadia řízení, které se nám nachází ještě před zahájením řízení, byla v klauzurní práci 1 z roku 2018. Jednalo se o čtvrtou otázku. Tady byla položena otázka, jak by měl silniční správní úřad vyřídit žádost pana A o povolení umístit a provozovat předmětné reklamní zařízení. Jednalo se o případ, kdy pan A žádal o povolení umístit určitou věc, reklamní zařízení v ochranném pásmu silnice, ovšem za situace, kdy ochranné pásmo silnice v daném prostoru neexistovalo, protože účelová komunikace takovým silničním pásmem nedisponuje, respektive takovým silničním ochranným pásmem podle paragrafu 30 odstavec 1 zákona o pozemních komunikacích není chráněna. Jinými slovy, pan AA, respektive pan A se žádal správní orgán o něco, o čem správní orgán vůbec nemá pravomoc rozhodovat. Nejelegantnějším způsobem v tomto případě by bylo aplikovat paragraf 43 odstavec 1, to znamená, správní orgán by měl věc podle tohoto ustanovení odložit. A řízení by vůbec neprobíhalo. Lze připustit jinou alternativu, a to alternativu uvést zastavení řízení, to znamená, žádost byla podána, správní orgán by řízení zastavil podle paragrafu 66 odstavec 1 písmeno B z důvodu právní nepřípustnosti žádosti. Pokud si srovnáme ty dvě alternativy, odložení věci a zastavení řízení, odložení věci nám přijde asi nejlepší, ovšem i to zastavení řízení by v tomto případě přicházelo v úvahu. Dalo by se uvažovat taky o postupu, co se týče aplikace paragrafu 51 odstavec 3 správního řádu a to, že správní orgán by žádost pana A zamítnul, i když s ohledem na to, že přichází v úvahu mnohem hospodárnější formy, a to zejména věc odložit a řízení zastavit, tak to zamítnutí žádosti by bylo v tomto případě možné klasifikovat jako nadužití formy rozhodnutí. V každém případě v této otázce nebylo možné argumentovat paragrafem 66 odstavec 1 písmenem G správního řádu. Již jsme si referovali o otázce litispendence, to znamená o paragrafu 48 odstavec 1 správního řádu. Tato otázka, respektive toto ustanovení nám vyvstalo, reagovala na něj otázka v klauzurní práci
3 z roku 2019. Otázka číslo 3. Zde byla položena otázka, jestli v daném případě bránila v tom, aby silniční správní úřad zahájil a vedl řízení odstranění pevné překážky, skutečnost, že stavební úřad již dříve zahájil řízení odstranění stavby oplocení, které onu překážku představovalo. Tady bylo potřeba aplikovat ten paragraf 48 odstavec 1, dovodit, že se nejednalo o řízení v té samé věci, protože se nejednalo o tu samou věc upravenou v tom konkrétním jednom zákoně, ale jednalo se o dvě odlišné věci, dva odlišné hmotně právní tituly v zákoně stavebním a v zákoně o pozemních komunikacích. Ačkoliv se jednalo o situaci, která byla jedna, ale byla upravena dvěma různými předpisy, vedly se o něj dva odlišné správní řízení, to znamená, tyto dvě správní řízení bylo možné vést paralelně. K detailnější, exaktnější vysvětlení odpovědi na tu otázku třetí, kauzovní práci 3 z roku 2019, se prosím podívejte do vzorového řešení této kauzovní práce, kde je to velice pregnantně ve vazbě na výklad paragrafu 48 odstavec 1 upraveno. Dalším tématem klauzurní práce, které bude adresováno, je téma účastenství. Téma účastenství je tématem, se kterým jste se již setkali na seminářích v minulosti, to znamená, není vám neznámé, naopak měli byste být s ním důvěrně obeznámeni. Víte, že správní řád obsahuje obecnou úpravu účastenství v řízení. Od toho, jestli někdo je nebo není účastníkem řízení, se odvíjí skutečnost, jestli disponuje nebo nedisponuje procesními právy, které právní předpis přiznává účastníkům řízení. Primární je určit, jestli osoba účastníkem řízení v řízení je nebo není, a pokud je, tak jaké má postavení. V případě, že se jedná o účastníky podle prvního odstavce paragrafu 27, mluvíme o takzvaných esenciálních účastnících řízení. V případě, že správní řád chce přiznat určité právo jenom těmto účastníkům, tak to výslovně říká, tak jak již v referovaném paragrafu 46, to znamená, říká, že určitá procesní situace, určité právo, určitá povinnost je vázána jenom na účastníka podle paragrafu 27 odstavec 1. V případě, že správní řád chce určité situace vázat na všechny účastníky, respektive určité právo přiznat všem účastníkům řízení, tak mluví toliko o účastnících řízení, tak je to ku příkladu odvolání. Odvolání může podat každý účastník řízení. Máme tady teda obecnou úpravu v paragrafu 27 a třetí odstavec 27. paragrafu reaguje na skutečnost, že i osoby, o kterých to stanoví zvláštní zákon, mohou být účastníky řízení. To znamená, zvláštní právní předpisy, potažmo předpisy, o kterých jsme si již referovali na přednáškách, obsahuje zvláštní taxativní výčty účastníků řízení. A třetí odstavec taky se vypořádává s otázkou, jakým způsobem tyto účastníky klasifikovat. Jestli se jedná o esenciální účastníky, anebo se jedná o fakultativní účastníky. A na tuto otázku odpovídá, že nestanovili zvláštní zákon jinak, mají postavení fakultativních účastníků jenom v případě, že jim má rozhodnutí založit, změnit nebo zrušit právo nebo povinnost, nebo prohlásit, že právo nebo povinnost mají nebo nemají, mají postavení esenciálních účastníků. Zvláštní právní předpisy v zásadě neřeší otázku, jestli neřeší výslovně, explicitně otázku, jestli nějaká osoba má postavení esenciálního fakultativního účastníka. Ovšem s ohledem na to, že subsidiárně se bude aplikovat vždycky správní řád, je to pro nás důležité, protože je potřeba si odpovědět, jestli ty účastníci, kteří jsou upraveni v zvláštních právních předpisech, budou disponovat těmi
procesními právy nebo povinnostmi, které jsou ve správním řádu navázány na toliko na esenciální účastníky, anebo nebudou mít postavení esenciální účastníka a budou mít postavení toliko řádných těch fakultativních účastníků. Podívejme se na příklady zvláštních právních předpisů, které nám upravují taxativní výčty účastníků řízení. Paragraf 85 stavebního zákona nám upravuje, kdo je účastníkem územního řízení. To je taxativní výčet, je to výčet, který je uzavřený. Jeho rozšíření by mohlo implikovat jenom zvláštní ustanovení stavebního zákona, respektive zvláštní ustanovení speciálního právního předpisu, který je ve stavebním zákoně. Pokud se podíváme na ten výčet, tak ten výčet nám nedává explicitní odpověď, kdo je esenciálním a kdo je fakultativním účastníkem. Rozhodně, jak to někdy se studenti pokoušejí dešifrovat, tak se od klíč neskrývá v tom, že v odstavci 1 jsou esenciální, v odstavci 2 jsou fakultativní, ale je vždycky potřeba aplikovat to pravidlo, o kterém jsme si referovali, to pravidlo zakotvené v paragrafu 27 odstavec 3 správního řádu. To znamená, je potřeba použít subsidiárně správní řád a rozlišovat, kterému z těch účastníků jsou zakládány práva nebo ukládány přímo povinnosti daným rozhodnutím a podle toho se bude rozhodovat, jestli je esenciálním nebo fakultativním účastníkem. Dalším příkladem výslovné úpravy účastenství ve zvláštním zákoně je paragraf 109 stavebního zákona. Paragraf 109 stavebního zákona nám výslovně říká, kdo je účastníkem stavebního řízení a opět je to uzavřená kategorie taxativní výčet, který nelze dále rozšiřovat, leda, že by zvláštní právní předpis, speciální právní předpis ke stavebnímu zákonu určil další typy účastníka řízení. Dalším takovým právním předpisem, který máme předepsaný, který stanovuje zvláštní výčet, nebo respektive zvláštní úpravu účastenství ve specifickém řízení je zákon o vyvlastnění. Paragraf 17 zákona o vyvlastnění explicitně stanovuje, kdo jsou účastníky vyvlastňovacího řízení. Opět je to výčet, který je taxativní, který nelze dále rozšiřovat. Zatímco ty uvedené příklady paragrafu 85, paragrafu 109, paragrafu 17 zákona o vyvlastnění nám stanovili taxativní výčty, tak v zákonu o pozemních komunikacích najdeme doplňující výčet, kde je stanoveno, že obec je také účastníkem řízení ve věcech veřejně přístupných účelových komunikací nacházejících se na jejím území, i v případě, že není jejich vlastníkem. To znamená, tady bychom subsidiárně na výčet účastníků aplikovali tu obecnou úpravu ve správním řádu, plus bychom museli tady přidat na základě tohoto ustanovení obec. Je proto důležité, v případě, že bychom v klauzurní práci se setkali se správním řízením podle zvláštního právního předpisu, to znamená ve správním řízení podle zákona o pozemních komunikacích, podle silničního provozu, podle vyvlastňovacího zákona, tak být dobře obeznámen s tím, jestli tyto zvláštní právní předpisy neobsahují zvláštní uzavřený výčet účastníků, protože od toho, jestli určitý subjekt je nebo není účastníkem v tom konkrétním správním řízení, se pak odvíjí samozřejmě postavení toho konkrétního té konkrétní osoby a jeho možnosti v tom konkrétním správním řízení. To znamená, primárně pokud budeme mít otázky na postavení osoby, je potřeba si v prvním sledu ozřejmit, jestli ta osoba, o které se jedná, má nebo nemá postavení účastníka řízení. Podívejme se na několik otázek, které ve vztahu k problematice účastenství v řízení na klauzurních pracích se vyskytly, padly. První taková otázka je z klauzurní práce 3 z roku 2015, byla to otázka první. Ta v zásadě reagovala na otázku smluvního zastoupení, to znamená smluvního zastoupení
účastníka řízení na základě plné moci. Tady bylo tázáno, jestli obecní úřad obce X, který byl v tomto případě vyvlastňovacím úřadem, postupoval v souladu se zákonem, když připustil, aby byla společnost VVAS, v tomto případě vyvlastnitel, ve vyvlastňovacím řízení zastupován na základě plné moci. To byla relativně jednoduchá otázka, která měla ověřit znalost vztahu mezi zvláštním právním předpisem, v tomto případě zákonem o vyvlastnění, a správním řádem. Tady bylo potřeba identifikovat, že speciální právní předpis, které se na řízení vztahuje, to znamená zákon o vyvlastnění, neobsahuje zvláštní ustanovení o smluvním zastoupení, nevylučuje smluvní zastoupení, to znamená, bylo potřeba subsidiárně aplikovat ustanovení správního řádu, který smluvní zastoupení umožňuje, to znamená, odpověď byla pozitivní. Ano, vyvlastňovací úřad postupoval v souladu se zákonem, když připustil zastoupení na základě plné moci, protože se tady budou aplikovat obecné ustanovení správního řádu o tom, že účastník řízení se může dát na základě plné moci zastoupit. Smluvnímu zastoupení účastníka ve správním řízení se dále věnoval i otázka druhá v klauzurní práci 1 z roku 2015. Tady padla otázka, zda na závadu plné moci předložené společnosti X, SRO, nebyla absence úředního ověření zmocnitele. Zde bylo potřeba referovat o paragrafu 33 odstavec 2 písmeno C správního řádu, který výslovně stanovuje, které plné moci, respektive plné moci pro která řízení musí být ověřena, respektive u kterých musí být podpisy úředně ověřený, a a contrario, u kterých to neplatí. V tomto případě nebylo vyžadováno úředné ověření. Ta otázka pokračovala, otázka číslo 2 v klauzurní práci 1 z roku 2018 pokračovala, měla druhou podotázku, na kterou bylo potřeba zodpovědět, a která zněla, jestli má nějaký důsledek, že v plné moci nebyl specifikován rozsah zastoupení. Tady bylo potřeba odpovědět tak, že pokud v plné moci není specifikován rozsah zastoupení, platí, že byla udělena pro celé řízení. Bylo možné referovat o paragrafu 34 odstavec 3 správního řádu, to znamená, v pochybnostech o rozsahu zastoupení platí, že zástupce je oprávněn vystupovat jménem zastoupeného v celém řízení. V celém řízení znamená v řízení až do vydání pravomocného rozhodnutí, to znamená, je oprávněn nejenom zastupovat v řízení prvostupňovém, ale současně oprávněn podat řádný právní prostředek a zastupovat v odvolacím řízení. Teprve nabytí právní moci rozhodnutí vede k tomu, že řízení, řádné řízení je ukončeno. Otázka pátá v klauzurní práci 2017 se věnovala otázce, respektive problému, který jsme si již nastínili, a to, že v případě, že je kladena otázka v klauzurní práci na práva osob, na postavení osob, jestli má nějaká osoba nějaké právo, tak tazatel v drtivé většině případů se nás ptá, jestli je tato osoba účastníkem řízení. To znamená, v první řadě je potřeba si odpovědět na to, jestli konkrétní osoba má postavení účastníka řízení. V případě, že jej má, tak lze přiznat práva povinnosti, které z účastenství plynou. V tomto případě se jednalo o paní Z, která nebyla účastníkem předmětného řízení, to znamená, z toho jí plynulo, že neměla ex lege právo nahlížet do spisu. Podle paragrafu 38 odstavec 2 mohl správní orgán jiným osobám než účastníkům řízení
a jejich zástupcům nahlédnout do spisu pouze v případě, že prokáží právní zájem nebo jiný vážný důvod. A to v tom případě nebylo. Ovšem primární bylo identifikovat, jestli osoba má nebo nemá postavení účastníka řízení. Třetím tématem, kterým bychom se měli zabývat, je otázka dokazování. To znamená, jakým způsobem probíhá v prvostupňovém správním řízení dokazování. Správní řád vychází z toho, že podkladem pro vydání rozhodnutí v prvním stupni mohou být návrhy účastníků, důkazy, skutečnosti známé správnímu úřadu z úřední činnosti, nebo podklady od jiných správních orgánů nebo orgánů veřejné moci, jako i skutečnosti obecně známé. To všechno jsou podklady, které správní úřad používá k tomu, aby činil rozhodnutí v dané věci. Obecnou zásadou je, že podklady pro vydání rozhodnutí opatřuje správní orgán. V nesporném řízení, což je drtivá většina těch případů, se kterými jsme se již setkali, to znamená v těch správních řízeních, kde se nejedná o řešení sporu mezi dvěma subjekty, ale je to nesporné řízení, kde se rozhoduje o uložení, respektive o založení nějakého veřejného subjektivního práva nebo o uložení nějaké povinnosti. V těchto řízeních si podklady pro vydání rozhodnutí opatřuje vždycky správní orgán. V případě, že to nemůže ohrozit účel řízení, může na požádání účastníka správně tam připustit, aby za něj podklady pro vydání opatřil tento účastník. Další zásadou dokazování ve správním řízení je, že správní orgán je povinen zajistit všechny okolnosti důležité pro ochranu veřejného zájmu. V řízení, v němž má být z moci úřední uložena povinnost, příkladu v přestupkovém řízení nebo v jiných trestních věcech správních, je správní orgán povinen i bez návrhu zjistit všechny rozhodné okolnosti svědčící ve prospěch i v neprospěch toho, komu má být povinnost uložena. Další obecnou zásadou je, že pokud zákon nestanoví, že některý podklad je pro správní orgán závazný, správní orgán vždy hodnotí správní podklady, zejména důkazy, podle své úvahy. To znamená, máme tady volné hodnocení důkazů, přitom pečlivě přihlíží ke všemu, co vyšlo v řízení najevo, včetně toho, co uvedli účastníci. Co se týče dokazování, tak v paragrafu 51 odstavec 1 správního řádu je stanoveno, že nedisponujeme žádným taxativním výčtem důkazních prostředků ve správním řízení. K provedení důkazů lze použít všech důkazních prostředků, které jsou vhodné ke zjištění stavu věci a které nejsou získány nebo provedeny v rozporu s právními předpisy. To znamená, neexistuje žádný taxativní výčet důkazních prostředků, lze použít všech důkazních prostředků a je tady stanoven demonstrativní výčet. To znamená, může se jednat o listiny, ohledání, svědeckou výpověď a znalecký posudek. Podle druhého odstavce paragrafu 51 je stanoveno, že o provádění důkazů mimo ústní jednání musí být účastníci včas vyrozumění, nehrozili nebezpečí z prodlení. To znamená, v zásadě důkazy by se měly provádět v rámci ústního jednání, které je řádně nařízeno, ovšem mimo tyto případy musí být účastníci vyrozumění o tom, že důkaz bude prováděn. Dalším pravidlem, který nám správní řád stanovuje ve vztahu k problematice dokazování, je zakotven v paragrafu 51 odstavec 3 správního řádu a stanovuje, že je-li v souladu s požadavky paragrafu 3 zjištěna skutečnost, která znemožňuje žádosti vyhovět, neprovádí správní orgán další dokazování a žádost zamítne. To reaguje na požadavek hospodárnosti správního řízení. To znamená, v případech, kdy správní orgán zjistí
závažný důvod, proč nelze žádosti vyhovět, tak již se nevěduje dalším x důvodům, ale z důvodu hospodárnosti již v řízení nepokračuje, aby nebyl zatížen a je na místě žádost zamítnout. Dále je tady z paragrafu 52 stanovena povinnost účastníků označit důkazy na podporu svých tvrzení. Ovšem, v paragrafu 52 je taky stanoveno, že správní orgán není návrhy účastníků vázán a vždy má provést důkazy, které jsou potřebné ke zjištění stavu věci. Jak jsem říkal, správní řád neobsahuje taxativní výčet důkazních prostředků, to znamená, teoreticky by bylo možné sáhnout po jiných důkazních prostředcích, než jsou ve správním řádu vymezeny. Obsahuje jejich demonstrativní výčet, to znamená výčet nejčastěji opakujících se nebo nejčastěji vyskytujících se důkazních prostředků, které dále rozebírá. Prvním takovým důkazním prostředkem, častým důkazním prostředkem je důkaz listinou, který máme upraven, paragraf 53, správní orgán podle tohoto ustanovení může usnesením uložit tomu, kdo má listinu potřebnou k provedení důkazu, aby ji předložil. Dále je tady řešena otázka závaznosti listin. Je stanoveno, že v případě, že se jedná o listinu vydanou soudem České republiky nebo jiným státním orgánem, jakož i listiny, které jsou zvláštními zákony prohlášení za veřejné, tak se vychází z toho, nebo je stanoveno, že potvrzují, že jde o prohlášení orgánu, který listinu vydal a potvrzují pravdivost toho, co je v nich osvědčeno nebo potvrzeno. Podle 5. odstavce pak v případě, že by to zvláštní zákon určil, tak předložení listiny by bylo možné nahradit čestným prohlášením účastníka nebo svědeckou výpovědí. Vedle důkazu listinou nám správní řád stanoví i další důkazní prostředek, a to důkaz ohledáním. Podle paragrafu 54 odstavec 1 je vlastník nebo uživatel věci nebo ten, kdo má věc u sebe, povinen předložit ji správnímu orgánu nebo strpět ohledání věci na místě. Správní orgán o tom vydá usnesení, které se oznamuje pouze té osobě, který je vlastník nebo uživatel věci. Co se týče ohledání jako důkazního prostředku, správní řád nám taky stanovuje, že k účasti na ohledání je možné přizvat nestranné osoby, aby zjistili jejich přítomnost při provádění důkazu. Ovšem tyto osoby nemají práva ani povinnosti účastníků. To znamená, setkáváme se tady s takzvanými dotčenými osobami, to znamená se širším okruhem osob, než jsou účastníci řízení. Takovou dotčenou osobou může být taky svědek nebo znalec. To znamená, to jsou všechno účastníci, nebo to jsou všechno osoby, které na správním řízení nějakým způsobem participují, ovšem nedisponují právem účastenství, nemohou se proti finálnímu rozhodnutí odvolat, ale správní řády může přiznat určitá parciální procesní práva nebo povinnosti. Vedle ohledání je dalším důkazním prostředkem důkaz svědeckou výpovědi. V paragrafu 55 odstavec 1 je stanoveno, že každý, kdo není účastníkem, je povinen vypovídat jako svědek, musí vypovídat pravdivě a nesmí zamlčet. To znamená, máme tady další osoby, které považujeme za dotčené osoby, nemají postavení účastníků řízení, ovšem mají ve správním řízení určitá specifická práva nebo povinnosti. Máme tady stanoveny výjimky z povinnosti vypovídat, jedná se zejména o utajované informace, státem uznaná povinnost mlčenlivosti, nebezpečí stíhání pro sebe nebo
osobou blízkou. Dalším typem důkazu je důkaz znaleckým posudkem. Správní řád stanovuje, že závisí-li rozhodnutí na posouzení skutečností, ke kterým je potřeba odborných znalostí, které úřední osoby nemají, a jestliže odborné posouzení skutečnosti nelze opatřit od jiného správního orgánu, správní orgán usnesením ustanoví znalce. Ani znalec není účastníkem řízení. Znalec má specifická procesní práva, kterému plynou ze správního řádu, respektive ze zvláštních právních předpisů. Jedním z takových zvláštních právních předpisů, které upravuje postavení znalce, respektive jeho povinnosti a práva, byl již referovaný zákon o vyvlastnění, vyvlastňovacím řízení. Existuje v určitých specifických situacích povinnost správního orgánu stanovit znalce. Znalec ve vyvlastňovacím řízení vypracuje znalecký posudek, ovšem v tom řízení nebude mít postavení účastníka řízení, bude mít jenom parciální práva a povinnosti, které mu přiznává jak správní řád, tak ten zvláštní zákon. Ty povinnosti mohou být jak procesního, tak hmotně právního charakteru. Tolik k problematice dokazování ve správním řízení. A teďko projdeme k předposlednímu tématu, a to k tématu přerušení a zastavení řízení. Na úvod je potřeba si říct, že co se týče postupu ve správním řízení, jedná se jako u kteréhokoliv jiného procesního postupu před správním orgánem a před orgánem státu o velice formalizovaný, o striktně formalizovaný postup. To znamená, v případě, že v klauzurní práci bude otázka, jak by měl správní orgán postupovat, jak by měl vyřídit, jak by měl rozhodnout, tak nikdy, prosím, není správnou odpověď neurčitá odpověď. To znamená, že správní orgán by měl něco zamítnout, odmítnout a tak dále. Vždy je potřeba najít explicitně konkrétní formu vyřízení a explicitně ji označit nebo k ní přiřadit předmětné ustanovení správního řádu. Správní orgán může ve správním řízení postupovat jenom takovým způsobem, jaký mu to zákon předpokládá. Co se týče přerušení řízení, tak paragraf 64 odstavec 1 správního řádu nám stanovuje podmínky, kdy správní úřad může správní řízení přerušit. Podle druhého odstavce v řízení o žádosti lze přerušit na požádání žadatele. Jestliže je žadatel více, může tak učinit jen za podmínky, že s přerušením souhlasí všichni. Není tady stanovena podmínka, na jakou dlouhou dobu se má řízení přerušovat, to znamená, to přerušení by mělo být adekvátní tomu důvodu přerušení, nemělo by to být přerušení, které by nějak dlouhodobě omezovalo správní orgán nebo které by bylo nehospodárné. Opačně je tomu v řízení z moci úřední, tady může správní orgán, není to v rozporu s veřejným zájmem, na požádání účastníka, pokud s tím všichni účastníci uvedení v paragrafu 27 odstavec 1 písmeno souhlasí, z důležitých důvodů přerušit řízení. To znamená, v řízení z moci úřední může dojít k žádosti esenciálního účastníka, musí s tím souhlasit všichni jiní esenciální účastníci. Je stanoveno, že řízení lze přerušit na dobu nezbytně nutnou. Správní orgán by měl při určení doby přerušení přihlížet k návrhu účastníka, ovšem není, jak jsme si již o tom referovali, tímto návrhem vázán. Jaké procesní důsledky má přerušení řízení? Podle paragrafu 65 odstavec 1 po dobu přerušení řízení správní orgán a účastníky činí úkony, kterých je zapotřebí k odstranění důvodu přerušení. To znamená, účastník si opatřuje další doklady, které absentují, správní orgán opatřuje další podklady, které jsou zapotřebí k tomu, aby bylo vydáno
rozhodnutí. Správní orgán může podle tohoto ustanovení taky činit úkony, které jsou zakotveny v paragrafech 137, odstavec 1 a 138. Během přerušení lhůty týkající se provádění úkonů v řízení neběží a lhůta pro vydání rozhodnutí věci přestává běžet dnem, kdy nastal některý z důvodů uvedených v paragrafu 64 odstavec 1, neskončí dříve než 15 dnů ode dne, kdy přerušení řízení skončilo. To je ustanovení, které je velice důležité ve vztahu k případné žádosti o uplatnění prostředků proti nečinnosti, respektive ve vztahu k dozorčím prostředkům proti nečinnosti, protože je potřeba mít na zřeteli, že v případě, že je řízení přerušeno, tak nám neběží ty lhuty, které nám paragraf 71 stanovuje pro vydání rozhodnutí, a které se počítají od zahájení řízení. Podle druhého odstavce paragrafu 65 správní orgán pokračuje v řízení, jakmile odpadne překážka, pro níž bylo řízení přerušeno, nebo uplyne lhůta určená správním orgánem. V případě, že účastník žádá nebo požádal o přerušení řízení, tak účastník může z vlastní vůle taky požádat to, aby bylo v řízení pokračováno. Přičem správní orgán jeho návrhu má vyhovět a vyrozumí ostatní účastníky o této skutečnosti a provede záznam do spisu. Mimo přerušení, které nevede k finálnímu ukončení prvostupňového správního řadu, ale je jenom určitou jeho mezitímní procesní formou, rozlišujeme případy zastavení řízení. Máme tady taxativně stanovené důvody, ve kterých správní orgán usnesením řízení zastaví. Tyto důvody najdeme v paragrafu 66, odstavec 1 správního řádu. Jsou tam vyjmenovány v písmenech A až H. Jak jsme si říkali, v případě, že by byla otázka v klauzurní práci, jakým způsobem má správní orgán rozhodnout o určité žádosti, a v úvahu by přicházelo zastavení řízení v jedné z těchto důvodů, tak je potřeba řádně identifikovat konkrétní písmeno, to znamená konkrétní důvod. Nestačí v klauzurní práci odpovědět toliko odpovědí zastaví řízení, ale je potřeba vždycky identifikovat paragraf 66 a stanovit, o který z důvodů se v tomto konkrétním případě jedná. Dále je možné upozornit na druhý odstavec paragrafu 66, který stanovuje, že řízení vedené z moci úřední správní orgán usnesením zastaví, jestli zjistí, že u některého správního orgánu již před zahájením tohoto řízení bylo zahájeno řízení v téže věci. Musí se jednat o řízení v téže věci, nebo jestliže v řízení, ve kterém nemohou pokračovat právní nástupci, odpadl jeho důvod. To znamená, to jsou další důvody, proč by mohlo dojít k zastavení řízení. Konečně máme tady finalizaci prvostupňového správního řízení ve formě rozhodnutí. To znamená, nedošlo-li k zastavení řízení usnesením, vydává se rozhodnutí. Formu rozhodnutí nám stanovuje paragraf 67 odstavec 2 správního řádu. Rozhodnutí se v zásadě vždy vyhotovuje v písemné formě. Zvláštní zákon může stanovit, že rozhodnutí se písemně nevyhovuje, ale musí to být vždycky na základě zvláštního předpisu, zvláštního ustanovení. V tomto případě by se výroková část takového rozhodnutí, jeho podstatné části, jeho odůvodnění a poučení o právném prostředku pouze vyhlásila a do spisu by se učinil záznam.
Paragraf 69, odstavec 1, nám stanovuje formální náležitosti, které musí mít každé rozhodnutí. V písemném vyhotovení rozhodnutí se uvede označení rozhodnutí nebo jiné označení stanovené zákonem. Musí dále každé písemné vyhotovení rozhodnutí obsahovat označení správního orgánu, který rozhodnutí vydal, musí být opatřeno číslem jednacím, datumem vyhotovení, otiskem úředního razítka, jménem, příjmením funkcí nebo služebním číslem a podpisem úřední osoby. Každé rozhodnutí má formalizované části, to znamená, obsahuje výrokovou část, obsahuje odůvodnění a obsahuje poučení účastníků. V případě, že by správní orgán prvního stupně všem účastníkům v plném rozsahu vyhověl, tak by odůvodnění nebylo zapotřebí. Důležitá část, která je často podceňována, na které se některé klauzurní práce v minulosti ptaly, bylo formulace odůvodnění. Správní řád nám explicitně říká, co má být obsahem odůvodnění. Poučení je potřeba vždycky uvést. Zdali se je možné proti rozhodnutí odvolat, to znamená podat řádný opravný prostředek, v jaké lhůtě je tak možno učinit, od kterého dne se ta lhůta počítá, který správní orgán odvolání rozhoduje a u kterého správního orgánu se odvolání podává. To znamená, v případě, že bychom měli formulovat poučení odvolání, je potřeba vyjmenovat všechny tyhle ty skutečnosti. Musíme vycházet vždycky z toho, co už znáte z ty předchozí výuky procesního práva správního, že správní řád stojí na zásadě, že se lze odvolat proti každému rozhodnutí, až na případy, kdy to zákon explicitně vylučuje. To znamená, proti každému rozhodnutí je se možné odvolat, až na ty případy, kdy by mi to správní řád anebo zvláštní právní předpis, tady opět můžeme referovat do předchozích přednáškách, ku příkladu v zákonu o urychlení výstavby pozemní komunikace jsme měli mezitímní rozhodnutí, u kterého zvláštní právní předpis, zákon 416 z roku 2009, explicitně vyloučil možnost odvolání. Správní řád nám dále stanovuje, že pokud odvolání nemá odkladný účinek, musí být tato skutečnost v poučení výslovně uvedena. Nakonec je ještě možné referovat o jedné otázce, poslední otázce, která se vyskytla ve vztahu k této problematice. Byla to otázka v klauzurní práci 2 z roku 2017 a byla to konkrétní otázka čtvrtá. Jakým způsobem by měl stavební úřad reagovat na žádost obce X o vydání územního rozhodnutí o ochranném pásmu místní komunikace první třídy? Tady bylo potřeba referovat o paragrafu 66 odstavec 1 písmeno B správního řádu, to znamená vypořádat se nejprve, teda bylo potřeba rozklíčovat hmotně právní půdorys té situace, bylo potřeba identifikovat, že ochranné pásmo v tom konkrétním území již existovalo v důsledku pravomocného územního rozhodnutí a následně bylo potřeba identifikovat, že řízení mělo být zastaveno podle paragrafu 66 odstavec 1 písmeno B, protože byla podána žádost, která byla zjevně právně nepříslušná. To znamená, to byla jedna z otázek, která nás naváděla k tomu, abychom identifikovali, jaký procesní postup z těch formalizovaných procesních postupů, které správní orgán zná, a přerušení, zastavení řízení, vydání rozhodnutí, je potřeba v tom konkrétním případě aplikovat. Ještě jednou, pokud klauzurní práce bude se ptát tímto způsobem, jak máme teď na tomto slajdu, jakým způsobem by měl stavební úřad reagovat, vyřídit, rozhodnout, tak vždy je potřeba identifikovat konkrétní ustanovení správního řádu, které na to pasuje. To znamená,
Už jsme se během té přednášky setkali s celou řadou možností. Buď odložit věc, zastavit řízení, zamítnout rozhodnutím, vyhovět žádosti rozhodnutím. Vždy musí být ke konkrétnímu otázce nebo ke konkrétnímu postupu musí být vždycky přizazen ten odpovídající procesní nástroj a k tomu odpovídající ustanovení správního řádu. Nestačí na dva body, respektive nestačí ani na jeden bod, uvést toliko název toho procesního postupu, je vždycky potřeba to k tomu přizadit i odpovídající paragraf, správný procesní postup. Tímto bychom dnešní přednášku ukončili, já bych vám poděkoval za pozornost. Ještě nahraju jednu přednášku, která se bude konat příští týden. Ta příští přednáška se bude věnovat tomu, co se děje v návaznosti na prvostupňové správní řízení, to znamená odvolacímu řízení, bude se věnovat dozorčím prostředkům, to znamená zejména přezkumnému řízení, a bude se věnovat taky soudnímu řízení správnímu, opět v návaznosti na ty klauzurní práce, které byly předepsány, a na jednotlivé otázky, které k těm jednotlivým institutům byly v klauzurních pracích kladeny. Děkuji vám za pozornost a přeji vám hezké odpoledne. Naschledanou.